Na olomouckém atletickém stadionu se konalo okresní kolo odznaku všestrannosti olympijských vítězů. Akci, která svým rozsahem patří k největším u nás, pořádá Jiří Marvan, pedagog olomoucké základní školy Gorkého. V prvním ročníku se účastnilo přibližně 90 žáků, dneska jich tady máme 320, v loních bylo 300. Jiří Marvan učí angličtinu a tělesnou výchovu, věnuje se výměnným programům Comenius a přípravě okresního kola odznaku všestrannosti olympijských vítězů. V dubnu došla jeho práce ocenění, když získal cenu primátora Olomouce pro učitele roku 2016. On je fakt super tělocvikář, hodně nám pomáhá, radí, dává do toho svou energii, je to fakt super a on to umí strašně dobře podat. Pro mě a určitě i pro všechny další sportovce, učitel tělesné výchovy na základní škole, to byl vždycky ten hlavní kápo, který prostě řídil tu výchovu a vůbec celý ten směr celé školy. A tady se to určitě daří. Jiří Marvan je velký příznivec odznaku všestrannosti olympijských vítězů. Těší ho, že tato akce nejenom v oblasti teorie, ale skutečně pomáhá zapojit děti do sportu. Musím říct, že několik žáků díky projektu OVOV začalo aktivně sportovat a mám tady třeba dvě svěřenkyně, které se díky OVOV staly členkami zdejšího atletického klubu. V některých disciplínách jsem prostě jakože byla celkem dobrá, vlastně jsem i dobře skákala, tak to byl vlastně takový návrh, aby to jen tak zkusila a nějak se mu to zůstala, už jsem vlastně přešla na oštěp. Okresní kolo odznaku všestrannosti olympijských vítězů proběhlo v Olomouci na jedničku a kdo ví, možná, že právě tady se rozhodl pro dráhu vrcholového sportovce nějaký další český olympijský vítěz.